Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u videopořadu Transearch Right to the Point, neboli k věci, ve kterém si povídáme s kapitány českých firm o dopadu současné situace kolem šíření nákazy COVID-19 na jejich podnikání a opatření, které v této souvislosti zavedly. Mé jméno je Vladimír Polomský a pracuji jako konzultant Transearch International pro Českou a Slovenskou republiku a budu vás dnešním pořadem provázet. Dovolte mi nejdřív pár slov o Pavlovi. Pavel je absolventem Vysoké školy ekonomické v Praze a ve skupině Komerční banky působí již od roku 1991. Zastával zde různé pozice v retailovém a korporátním bankovnictví. V listopadu 2005 se pak stal místopředsedou a později i předsedou představenstva penzijního fondu Komerční banky. V květnu 2014 se stal výkonným ředitelem pro lidské zdroje v Komerční bance, no a od ledna 2019 působí jako generální ředitel a předseda představenstva Modré pyramidy. Kromě jiného má na starosti i spokojenost zaměstnanců, externí i interní komunikaci, tým péče o klienty, rozvoj digitálních služeb a právní služby a compliance. Pavle, dobrý den, vítám vás v našem pořadu. Dovolte mi hned první otázku. Zaprvé jsme se museli co nejrychleji vypořádat se zajištěním provozního chodu společnosti, kde nám pomohlo, že jsme měli velmi dobře připravený plán kontinuity podnikání. Za druhé máme interní poradenskou síť s více než 600 poradci, kterým prakticky ze dne na den poklesl počet schůzek a vlastně i obchodních aktivit na 25% standardního stavu. A my jsme museli co nejrychleji vyřešit, jak na tuto situaci zareagovat. A pochopitelně jsme nezapomněli ani na naše klienty, na zajištění komunikace s nimi, přičemž největší část byla věnována tématu odkladu splátek úvěrů. Jsme přesvědčeni, že spokojení zaměstnanci a finanční poradci zajistí i spokojenost našich klientů. Primárně jsme se tedy nejdříve zaměřili dovnitř firmy. Rovněž jsme již několik let věnovali pozornost digitalizaci naší společnosti. Vlastně naprostá většina z našich 330 zaměstnanců měla již dříve notebooky a zbývající obdrželi v prvních dnech té mimořádné situace. Velmi dobře nám od začátku fungovalo vzdálené připojení, a tak jsme vlastně bez větších obtíží ihned přešli na home office a na komunikaci prostřednictvím Skypeu. Dá se tedy říci, že fungujeme prakticky bez omezení, obdobně jako tomu bylo dříve. Pro naši poradenskou síť jsme již v prvním týdnu nastartovali masivní online vzdělávání a rozvoj, které běží už více než měsíc, a to i s celou řadou externích osobností. Věříme, že vysoká odbornost poradců spolu s maximální digitalizací procesů budou i do budoucna naší konkurenční výhodou. A směrem vlastně ke klientům. Vy jste zmínili klienty, takže o odklad splátek nás dosud požádalo více než 3000 klientů a již velké části z nich jsme odklad zajistili. Já jsem přesvědčený, že klíčová je v této době komunikace, a tak se snažíme v maximální možné míře být v kontaktu jak s našimi zaměstnanci a poradci, tak i s našimi klienty. Máme skvělý tým lidí, který se v současné době ještě více semknul a prokázal velkou obětavost a schopnost se rychle adaptovat na novou situaci. Prioritou je tedy pro nás tento tým udržet. A víme, že v oblasti jejich rozvoje se musíme zaměřit především na rozvoj digitálních schopností a dovedností, kterému se chceme věnovat zejména v průběhu druhého pololetí tohoto roku a v příštím roce.
Nejprve mi dovolte krátce se vrátit k situaci v prvním čtvrtletí tohoto roku, kdy v oblasti financování bydlení v rámci stavebních spořitelen vzrostl objem poskytnutých úvěrů meziročně o 1/3 zhruba, na více než 15 miliard korun. Počet nových smluv o stavebním spoření přesáhl 130 000 a zůstal tak zhruba 1% pod skutečností prvního čtvrtletí loňského roku. Nicméně současná situace, kdy to vypadá, že o práci přichází a zřejmě ještě přijde více než 100 000 lidí a řada podnikatelů omezí či ukončí své podnikání, bude mít nepochybně negativní vliv na naše hospodaření a i na naši situaci jako celého sektoru stavebních spořitelen. Ten dopad vnímáme jak na objem nových úvěrů a počet uzavřených smluv o stavebním spoření, který já odhaduji někde v řádu 10 až 20% pod úrovní loňského roku, tak ale vnímám velmi negativně nebo velmi silně dopad i na kvalitu úvěrového portfolia, která byla v posledních letech v růstu ekonomiky vynikající. Tam se ale netroufnu ten dopad odhadovat. Nicméně v souvislosti s očekávaným poklesem produkce jsme v modré pyramidě již nastartovali celou řadu obchodních aktivit. A to jak na podporu financování bydlení a stavebního spoření, tak i na podporu pojištění. A my věříme, že tyto aktivity sníží negativní dopady stávající situace. To, co dále ještě podnikáme, je výraznější podpora digitalizace naší společnosti, včetně dalšího rozvoje naší mobilní aplikace MP Home, kde přineseme zlepšení komfortu pro naše klienty, což je například možnost zasílání všech dokumentů prostřednictvím této aplikace nebo uzavření stavebního spoření online. Upřímně, já se moc necítím být povolaný k tomu vzkazovat něco lídrům firem na našem trhu. Možná mimo jiné i proto, že každý z nich se teď nachází úplně v jiné situaci. Nicméně pokud bych přeci jen mohl předat něco ze své zkušenosti, pak zůstaňte pozitivní a věnujte se svým lidem. A věřím, že se vám to v dobrém vrátí. A nebuďte lhostejní k tomu, co se děje okolo vás. Přeji vám všem pevné zdraví. A to je vše z dnešního pořadu. Děkuji, že jste se dívali. Pokud se vám pořad líbil, budu rád, když ho budete sdílet a budeme se těšit na vás v dalších dílech pořadu Right to the Point, které najdete na našem profilu na LinkedIn. I přes tuto nelehkou dobu vám přeji hezké a úspěšné jarní dny. Na viděnou.